Ty mě pobavili. Právě hlavně ty. Tak, vyrážím, Rve jo? mi to žíly, Tomko, Ela. rve mi to My žíly. to slyšíme. Fokus. believing themselves equal to the army of ancients that chained me. But I am not of their time. Their ancestors called me Soa, wrath and power and new fear. For I ruled 1,000 worlds, and Korriban was my crown, Korriban my cradle, and my testing ground. I have waited 20,000 years, but I will wait no longer. My jsme zničili 2 a furt ty s takýma. A 3, No, začíná s 3. 5. Už 2 má. Má 1. Jo, tak dobrý. To jo. Ona zase stresuje. Má žádný. To už není naděje žádná. Dobrý. To byl hned, co? Ne. Ty bláho. Vůbec nevím, co se děje. Nejtrapka. Tak se dáme píce, teda. Oder, Pavlu. Balónek. Your forces are Tom to ulítá. Maxer, pořád. Trapu. No, jen Tom to botou. vole. Your forces are lost. Maxík online. Oder, Oder. Bravo. Trapa. Trapa, já jsem tam já. Jak to? To nevím. Mám vědět. Maxer, Hector. Jsem nahoře. Tauntuju. Ty bacha trapy. Teda ty koul, no. Your forces are lost. Mám 30. Tam nejsi, no, určitě. Je to přidělno. I have Tom to waited Pavlu. 20,000 years, Na kraj. but I will wait no longer. Koule po nás jdou, Pavluša. Ty vole. Oni spadli. Prostě nejde, když oni tam vyhodí, tak já jsem se okamžitě rozběhl k nejbližšímu bodu. A stejně mi chyběl, jsem byl v prostředku ještě. Ale ležíš dole někde? No co, až jim tady na platformě, no. Tak spadneš dolů časem. Pomůžte teda teďka heal tomu Lionovi. Je na to sám. Ohýlujte se, kdo můžete, a kdo nemůže, tak řekněte.
Já nemůžu určitě. Nějaký nemůžu, ty se vezmu na Strostlén. Ty koule zmizly. Ne, čekaj, Oni tam spadli nás dole. dolů, jsou dole. Jednu vidím. To je pes. Nebo ne? Uvidíme. Já to Co? nevidím Ne, tak žádnou. není. Není. No možná, že to jsou mrtvoly těch koulí. Svá už nemá žádný bufík, takže dobrý. Není moc Ne. přívětivý k mimo tělu. Platíme se mnou tady po platformu furt. Ten kdo bude resovat, tak vidíte jo, pořeza. Jsem přesně teďko naproti Ale- té platformě, co jste vy. Tak jdeme rovnou k němu jo, hned naproti. A hned bufy. Já ho nemůžu, Ještě ne, ještě nevidím. jsem nespad. On spadne. Jo, Spadne, tak hned bufy. Chytej. já ho resnu teda. Spadneš na nás někde. Doufám. Já to přes tu platformu nevidím. A nikde tam, jak jste vy, jste mezi váma. Ještě resu. Not! I command them to know fear! Hoďte To buď. raise me to my throne! They cannot! Mindtrapa. Na chvilku půjde boss dolů. Kouličky line jde. Je dole boss. Kouličky jde. No. Musím jít dát. Tak a pokus pěk. Mindtrapa. Mindtrap. Jdu dolů. OMG. Tak rychleji vysekejte. Beru si bose. Kouličky. Doufám, že to stihnu. Možná za chvilku půjde dolů. Pořez tomto. Půjde dolů boss. Snad. Jsem v trapě. Jde do... Bosa. A pak ho dám trapu. trapu hned. Další trapa, pořez jde dolů, ne? Dávám si CD. They slay, not knowing that I am the seed of destruction in their hearts. Boss půjde za chvilku dolů, jo? Master and creator. Kouličky Pavlušek to. Boss půjde dolů. Jde mi do botu. A je tam pak trapa. Jo, já to vidím. Pořád není, pojď. Jdeme bez Pavluš teda. Tak nic. A hned trapu. To by mohlo jít. Já mám si nějaký CD. Nevidím ho. Kde letí. Pořez ode. Ode, Kouličky. Já musím ho natáhnout po to, tak Jasně. když tak si ho odsujte jim. Tomto Mindtrapa. Už na mě jde kulička. To je jedno za chvíli, to spadne. Boss půjde dolů. Boss půjde dolů, tak se připravte. No má jen rage, jo? Jde dolů, tak teď ho zabijte, rychle. Juk. Pojďte, 20 000. Ty jo. Jo, vy jste to zabili? Tak já jsem Mindtrapě, no to je výborný, no to je. Můžete mě resnout.